Zapojení fotovoltaických elektráren. Nejjednodušší je 12-voltový systém. Taková mikroelektrárna, která používá 12 voltů, se dá využít například pro dobíjení akumulátorové baterie v nějakém karavanu, na jachtě nebo někde v přírodě na táboře. Systém se skládá z fotovoltaického panelu nebo panelů, potom solárního regulátoru, akumulátorové baterie a nějakého spotřebiče, třeba LED osvětlení. 12V DC. Řekněme, že tady to je fotovoltaický systém 12V DC. Aby to nějak fungovalo, tak potřebujeme použít panel, který má aspoň 36 článků. 36 článků bude dávat napětí na prázdno řádově 21,5 voltu. 21,5 desetiny voltu. Aby jsme byli schopni dobít akumulátorovou baterii, tak ten panel musí mít nějaký výkon, tak minimálně by bylo dobrý, aby dával proud aspoň 5 ampér. Proud na krátko ISC 5 ampér. Takový panel například máme ve škole. Rozměry toho panelu jsou 1,2 metru krát 0,55 metrů a dle štítkových hodnot při standardních zkušebních podmínkách, což je 1000 W, záření 1000 W na metr čtvereční, teplota článku 25 stupňů Celsia a složení spektra 1,5 násobku průchodu zemské atmosféry AM se rovná 1,5, tak takový panel, ten školní panel, který máme v laboratořích, dává 85 W, proud na krátko 5,11 A, napítí na prázdno 21,5 V. Optimální pracovní bod je při těch standardních zkušených podmínkách je při 17,8 voltu. Solární panel se propojí se solárním regulátorem vedením. Minimální průřez se používá asi 4 až 6 mm² CU. Je to kvůli úbytku napětí. Samozřejmě tam budou dva vodiče. Vstup do toho solárního regulátoru, ten mám zde, příklad takového solárního regulátoru, který používáme ve škole, má 3 vstupy, takový solární regulátor řádově stojí do 1000 korun, záleží potom, jak je vybavený, jestli má na sobě displej nebo nemá displej. Vstup do toho solárního regulátoru obvykle bývá do 50 V, takže na vstupu toho solárního regulátoru může být maximálně u max 50 V a obvykle fungují do proudu asi 30 A. Takže samozřejmě můžeme tam připojit víc než jeden panel. Můžeme tam připojit třeba i panel, který má větší počet článků. Maximálně tam můžeme použít panel, který má třeba 72 článků, to je pro 24V systém, ale můžeme ho tady použít. Pokud bychom tam použili 72 článků, tak 72 článků panel nám dává napětí na prázdno přibližně 43 desetin voltů. Takže vidíte, že i panel, větší panel, který má větší počet článků, mohli bychom na ten solární regulátor, po ten systém prostě použít. To samé mohli bychom tam připojit i víc těch panelů, buď nějaký paralelní zapojení nebo serioparalelní zapojení. Maximální proud je 30 A.
Pokud použijeme nějakou akumulátorovou baterii, tak nejčastěji to je pro takový jednoduchý systém, bylo asi bohatě nám stačí nějaká běžná akumulátorová baterie olověná, která se používá třeba v autech. Zase, aby to mělo nějaký význam, tak tam použijeme baterii, má to 6 článků, většinou ta baterie 12V, a použijeme tam nějakou baterii třeba, řekněme, třeba 50 Ah. To je spíš menší baterie. Takovou baterii koupíme, stojí několik tisíc. Na tu akumulátorovou baterii tam připojíme vždycky, když tam bude připojovat, tak vždycky je potřeba připojit přes pojistky. Zase to vedení bude dvouvodičový. Je to z toho důvodu, že ta akumulátorová baterie může dávat velký proud a případně, kdyby se někde v té instalaci udělali zkrat, tak by tam tak velký proud a mohlo by nám to něco prostě zapálit. Na výstup toho solárního regulátoru se potom připojuje zase dvouvodičovým vedením, se tam připojuje spotřebič přes nějaký vypínač, řekněme třeba nějaký ledkový osvětlení. Ten solární regulátor má několik úkolů. První úkol je to, že umí nebo že zajišťuje dobíjení té akumulátorové baterie. Na tom výstupu směrem té akumulátorové baterie udržuje ten solární regulátor napětí obvykle v rozsahu 10,7 až 14,5 V. Protože u napětí na akumulátorové baterii se může pohybovat v rozmezí obvykle od 9,6 do 14,4 V. V některých případech se může pohybovat i do 16V. To jsou nějaké zvláštní baterie, ale běžně se pohybuje do napětí 14,4 V. Napětí 9,6 V je napětí, který by na baterce nemělo poklesnout, a pokud nám poklesne napětí na akumulátorové baterie pod 9,6 V, tak se ta baterka může nenávratně zničit. Takže 9,6 je v podstatě hranice, kdy tu baterku musíme okamžitě, to je hluboký vybití a baterku musíme okamžitě dobíjet. 14,4 V je znak nabití té baterie, takže zase opět, pokud ta baterie dostane napětí 14,4 V na svorkách, už bychom dál tu baterii neměli dobíjet, protože ji ničíme. Tady vidíte, že ten solární regulátor dává napětí 14,5, tedy 14,4 desetinka voltu je prostě pro ty úbytky na tom vedení a na těch pojistkách. Tady bych ještě upozornil jednu věc, pokud bychom tady ten solární systém třeba použili v létě na nějaký chatě nebo na nějaký jachtě, tak přes zimu, když to není provozu, tak tu akumulátorovou baterii musíme občas dobít. Na akumulátorové baterie by nemělo poklesnout napětí pod hodnotu 12,2 V uskladnění, 12,2 V. Pokud dlouhodobě uskladňujeme baterii, která má menší napětí než 12,2 V, zase v té baterii dochází nevratným změnám a ničí se. Takže když si půjdete do krámu na nějaký benzínce, budete přinuceni si koupit akumulátorovou baterii, kterou tam mají dlouho vystavenou, a vy, když si vezmete voltmetr, a pokud na té baterii je menší napětí jak 12,2 V, tak bych tu baterii nekupoval, protože už tam mohlo dojít nějakým nenávratným změnám. Pokud se tu baterii trvale dobíjeli, akumulátorovou baterii, tak 12V, pokud použijeme 12V baterii, olověnou, která má 6 článků, tak trvalé dobíjecí napětí by nemělo přesáhnout 13,4 V. Pokud to znamená, že trvalé dobíjíme, 13,4 V, takže ten dobíječ by neměl dávat větší napětí jak 13,4 V. To je zase z toho důvodu, že to dlouhodobě dobíjíme, aby jsme tu baterii nezničili. Další věc, co ten solární regulátor zná, že jak jsem říkal, jednak se nám stará o dobíjení té akumulátorové baterie a stará se nám tu akumulátorovou baterii a zároveň usměrňuje nebo distribuuje ten výkon z toho fotovoltaického panelu. Tak v případě, když vyrábí fotovoltaická elektrárna, ten panel vyrábí proud a máme nějakou spotřebu, tak ta energie jde přímo z toho panelu na spotřebič. V okamžiku, pokud nesvítí sluníčko nebo svítí málo, tak vlastně
ten spotřebič je napájen částečně nebo zcela z akumulátorové baterie. Zároveň nám hlídá tu akumulátorovou baterii a v okamžiku, pokud by tady na tom vstupu toho solárního regulátoru se objevilo menší napětí, jak 10,7 V, tak nám to automaticky ten odběr odpojí, aby se nám nezničila ta baterie. V případě, když potřebujeme mít někde, řekněme, na té jachtě nebo tom karavanu 230 V, tak můžeme si koupit nějaký jednoduchý měnič, který koupíme na každý benzínový stanici, stojí řádově 200-300 Kč, tak ten má takový příklad jednoho měniče. V tomto případě ten měnič, tady ten má výkon 150 W trvalý a 300 W špičkovej, takže pokud máme nějaký měnič, tak ten měnič, protože bere tak velký proud, připojujeme přímo na tu baterii, zase přes nějaké pojistky. Ty pojistky musí být velký, řádově ty pojistky jsou kolem 20 A. Je to měnič 12 na 230 V. Takže tady máme 230 V, střídavých 230 V. Většinou tyto měniče, protože jak jsem říkal, ten proud je značný a kdybychom ho připojili na ten výstup z toho solárního regulátoru, on by to samozřejmě zvládnul, ale zase je problém to, že při tak velkém proudu by tady vznikaly úbytky napětí a samozřejmě snižovali bychom efektivitu celého toho systému. Protože on ten měnič taky samozřejmě většina těch měničů, řekl bych téměř všechny, který se také zprávají do auta, zároveň taky hlídá tu akumulátorovou baterii, takže většinou ty měniče pracují v rozsahu 11 až 15 desetin voltů. A v okamžiku, pokud tady poklesne napětí pod 11 voltů, tak ten měnič se nám automaticky vypne. Je to zase z toho důvodu, aby nám to hlídalo tu baterii, třeba v autě, pokud to máme zapojit do auta, tak aby nedošlo k tomu, že bychom pak nenastartovali. Je potřeba dát pozor taky na jednu věc, že tady ty jednoduché měniče, levné měniče, dávají pouze modifikovanou sinusovku. Takže ten průběh, výstupní průběh není sinusový, ale průběh toho napětí je prostě nesinusový, což je takzvaná modifikovaná sinusovka. Sinus a má to jednu nevýhodu, že tady na ten měnič třeba nemůžeme připojit motory, třeba ledničku nebo podobně, že se nám vůbec nemusí rozeběhnout. Ten měnič slouží v podstatě jenom skutečně pro nějaké adaptéry na dobíjení třeba notebooku. Když nemáme na 12 V adaptéra, máme adaptéra pouze na 230 V a potřebujeme dobít nějaký notebook, tak to samozřejmě můžeme použít. Pro ten notebook většinou obsahuje spínaný zdroje, tak tomu tam modifikovaná sinusovka nevadí. Na obrázku vidíte fotovoltaickou elektrárnu na Táboře, kde jsme použili trochu větší panel. Ten panel má výkon 230 W. Pod tím panelem vidíte bednu, kde je akumulátorová baterie. Tady ten 12-voltový systém bez problému pokryl spotřebu elektrické energie pro nabíjení mobilů, kamer, foťáků a notebooků pro asi 20členný tým na Táboře. Naprosto bez problému to pokryl. U toho panelu je ještě zajímavá jedna věc. Ten panel jsme získali zadarmo a věnoval nám to jeden investor, který mu ten panel spadnul asi z 10metrového domu na zem a popraskal. Nám ho věnoval a už nám několik let dobře slouží, i když spadnul z té střechy a je popraskaný, ale naštěstí se ty proudové dráhy neponičily, takže bez problému vyrábí.